V dnešním videu pošlu jednomu z vás kopačky, které mají hodnotu skoro 7000 korun, ale ještě předtím se na ně společně podíváme. Pokud na tomhle videu dáte 750 lajků, tak se budu snažit s Eleven týmem co nejdřív domluvit další soutěž o libovolné kopačky. Jsem moc rád, že tímhle způsobem můžu vracet tu podporu za to, že využíváte slevový kód na Eleven Team Sports. Takže nezapomeň hodit like a jdem na to. Po další době si teda dáme unboxing kopaček nebo unboxing. No, je to unboxing, akorát se nebudu teda nechávat, bohužel, nebo ještě se rozmyslím. Ne, každopádně tyhle kopačky poputují výherci té poslední soutěže, který vyhrál u mě na Instagramu. Losuju to vždycky přes Easy Giveaway, je to taková prostě random aplikace, která vybere ze všech těch komentářů. Je to úplně náhodně, nejde to ani nějak rignout, takže je na to prostě vlastní aplikace, kde ještě dokonce musím platit ty tokeny, aby to vůbec šlo vylosovat. Takže kdybych to dělal ručně, tak na tom ušetřím a stojí to asi 50 korun, takže nic hrozného. Každopádně Nike Air Zoom Mercurial, tady je máme. Tak jdem na to. Vždycky ten papír, ježiš, já to mám rád, já už jsem to zmínila v tom posledním videu, jak se to šustí. A dívej se. Jinak dneska to točím na kameru a mám nový objektiv, který je takový jakoby širokouhlý, prostě, že mě vidíš strašně z dálky, i když já jsem úplně blízko, takže to bude trošku nezvyk, než si na to zvyknu a snad se nebudu moc dívat sem, protože tady vidím sebe, ale tady vidím tebe, takže se dívám sem, ale to je jedno, to tě nemusí zajímat, jenom jsem ti to chtěl říct, že jsem si koupil objektiv, aby to bylo zase kvalitnější, no, teďka nemám peníze, takže děkuju moc, že využíváš kód Hrabě 5 na Eleven Team Sports, protože pak můžu zaplatit všechny účty. A vyjde mi pak si třeba koupit novou techniku, která zase zlepší ty videa, protože stejně nemám co dělat, než točit videa a furt si točit lepší videa. Takže tady můžeš vidět Nike Air Zoom Mercurial, je to teda fakt nádherná colorway za mě, je to taková žlutá nebo zelená, to si můžeš vybrat, já jsem barvoslepý, ne? Jako za mě je to asi spíš žlutá, ale prostě někdo říká, že to je zelená. Každopádně je to ta nejvyšší třída na Eleven Team, stojí okolo 7000, je to docela raketa, ale pro fajnšmekry, pro někoho, kdo se v těch kopačkách třeba vyžívá, tak jako já, kdyby si se chtěl kupovat, tak je tam určitě najdeš i ve více colorways. Každopádně vybral si tady ty plastové kolíky, což je asi nejrozumnější volba vzhledem k tomu, pokud třeba nehraje jenom na nějaké měkké trávě, nebo ono je dobrý mít oboje, a já třeba taky používám teďka jenom ty plastové. Jednu dobu jsem měl i já ty lisokolíky, že to máš vlastně kombinované, ale upřímně třeba na umělku potom mě z toho bolely kotníky a není to ani dobrý na tu umělku. Takže jako za mě tady ty plastové jsou určitě rozumná volba a jako hraje s nima spoustu fotbalistů, ale hlavní ambasádor byl Vinicius, který teda není úplně můj oblíbenec, ale obzvlášť potom se předvedl na tom zlatým míči, ale fotbalista je to neskutečný a fakt na těch nohách vypadají hezky, sice si asi budeš muset čistit po každém zápase, tréninku, to úplně ne, ale asi by to chtělo asi je občas vyčistit. Každopádně ta kalorie je fakt krásná a jsou i takové lehké prostě, že jde vidět, že je to fakt kvalitní pár. Počkej, ty se chceš taky zlepšovat ve fotbale, ale ještě nejsi v naší fotbalové akademii. Dole pod videem se dozvíš všechny informace o tomhle projektu a je to něco, co tady na CZSK scéně ještě nikdo neudělal. Vidíme se tam a užívej video. Nebudu si je teda dneska asi zkoušet na nohu, protože si objednal velikost 46 a já mám 47,5, takže přece jenom bych mu je roztahoval a navíc už vím, jak ty Air Zoom Mercurialky vlastně jsou na noze, akorát jsem měl v jiné colorway. A musím říct, že tady ta colorway se mi možná ještě líbí ta víc než ta minulá modrá, kterou už jsme si v jednom videu vlastně recenzovali. Každopádně dám ti takovou příležitost, pokud na tomhle videu bude, kolik dáme, 750 lajků, to je reálné. Pokud na tomhle videu bude 750 lajků,
tak se budu snažit s Eleven týmem domluvit další soutěž o libovolné kopačky a aby jsme to stihli ještě do Vánoc, což by bylo úplně ideální. Takže 750 lajků na tomhle videu a slibuju, že do Vánoc bude ještě jedna soutěž o libovolné kopačky. Nevím teda, kdy tohle video vidíš, ale věřím tomu, že to bude pořád aktuální a jsem na vás zvědavej. Já teda ty kopačky teďka půjdu zabalit a pošleme mu je, ale ještě ti možná natočím nějaké takové ty aesthetic závěry, aby si je mohl pěkně prohlídnout. Nevíte někdo, jak to mám poslat? Vysvětlišky, no. Enter, jo, paráda. Kámo, já jsem takový boomer prostě. Jenom bych chtěl tak na závěr říct, abys mě nesoudil za moje posílací skills, protože za mě to vždycky posílá segra, děkuju sestře, zdravím. A už je večer, už jsem unavený, 3 tréninky za mnou, takže hlavní je, že je to poslaný, doufám, že se ti tohle video líbilo a to, co jsem říkal na začátku, platí, takže doufám, že to dáte, abych mohl zase udělat nějakou takovou soutěž. Takže určitě hoď odběr, ať ti to neunikne, měj se a makáme dál. Zatím, čus!